já vás tu vítám. Já vám chci ukázat pár cviků, které můžete dělat doma. Teď, když je karanténa, tak se to myslím hodí. Nebudeme si ukazovat standardní rozcvičku, to každý z vás zná, ale ukážeme si takové specifické cviky, co můžete dělat, abyste posílili svaly bříšní a další svaly, které jsou důležité při náročné akrobaci.